Posaď už mu. Dobrý, já opatrně. Tak. Opatrně, co pak? Já mám díru mezi nohy, musím takhle. Já mám špatný džíny, já jsem si dneska chtěl koupit nový a oni ne. Ne. Nestihl jsem to, nestihl jsem to. No. Jak se cítíš? Příjemně, báječně, mi teplo. Po včerejšku dobrý. Ano, já jsem se nikdy takhle precizně nepřipravoval na rozhovor jako s tebou včera v hospodě. Do kolika? To bylo rychlý. To bylo rychlý, takže jsem přijel domů brzo. Bez lahve na Runkovice. No ale něco jsi zvodne, co jsem slyšel. Domů jako na ráno. To bylo prý minulé, to si nepamatuju. No a včera ty kamínky? Ježi, já jsem to říkal. Já jsem prostě šel na taxíka a nějak mě nezastavovali prostě. Tak jsem přijel domů a měl jsem plnou kapsu kamenů, protože jsem se rozhodl, že až mi příště nezastaví, že to po něm hodím. Prostě, no, že to není spravedlivý, když svítí a nezastaví. No takže jsem, a tak mi zastavil, asi tušil, viděl naditou kapsu a tak mám doma sbírku, mám tam jednu dlažební kostku, kus vomítky a ještě nějaký kamínek, no. Tak to a to jsi nepoužil? Nepoužil, mám to připravený na příště. Až se zase potkáme spolu, tak já půjdu s kamenama, protože budu vědět, že se budu těžko dostávat domů. A ty si vždycky tak jako, když se někde připravuješ na rozhovor, že na dlahví domácí merunkovice 60%? A to by si vždycky kecal, že zakázal říkat slovo ovoce a ovoce. Jo, promiň. Tak. Lihu? Zelenina, celer. Celer. Říkej tomu celer. Ano. Vždycky, když se připravuješ na rozhovor, ano. Na dlahví celeru. Ano. 60% celerovice je výborná, ano. Tak většinou si co odnášíš z klubu? Ne, já poprosím a oni mi to dají. Teda, někdy mě neslyšej, no tak... Jo, takhle. Já bych se přiznal, že jsem se byl včera podívat. Martin hraje v představení o francouzském básníku François Villonovi. No právě proto. Ano, v Jezerce. A na Jezerce a přišel ten bar a říká, já bych si něco rozdělal, ne až vrátíš tu lahev, co tady minule odnes. Ne. Nebo co to byl den? Tahleta věc, skleněná. Karafa, až to vrátíš. Vína a kerinky, které mi dávali sebou, ale já nevím, proč bych si odnášel víno, když jsem pil vodku a pivo. Já jsem blázen, ne? Přece, to je nesmysl. Podle mě lžou. Proč bych si bral víno po tom všem? Normálně to na mě ušili, komplot. Hele, na tebe tu celerovici ušil včera. A bylo mi to divný, protože jsem přišel po představení do té slušné restaurace na Jezerce a servírka první, co mi řekla, to je dobře, že odcházíte, pane písaři. To já nevím, co proti mě mají. Ordinací jsi proslavil, že jo, to byl pan doktor Všetečka, říkám to správně. No, tak tam jsem to sem dělal, já jsem to taky zvažoval, jak člověk furt má pocit, jakože dělá to divadlo, že jako to, že by neměl do některých věcí, které jsou jako komerční, jako chodit nebo něco. A já jsem tak si říkal, tak co, je to zkušenost před kamerou a je to dobrý tam bejt. A ta role byla jako báječná, protože byla taková veselá a neřešil jsem tam ty věci, ty jsi mě opustil, ty jsi mě neopustil, já tě neopustím, ty mě neopustíš. A tohle, a takže mě to bavilo, že tam můžu dělat trochu tu legraci. Ale mělo to prostě svoji dobu, takže jsem pak jako dobrovolně řekl za rok a půl, nebo když jsem tam byl, že chci už skončit, že to jako jsem si tam... Jak se odchází ze seriálu dobrovolně? Mohli byste mě nějak zabít, malá autonehoda? No, řekne, že chceš výhledově skončit a druhý den tam nejseš. Takže tam... jako každá jiná práce. No, takhle to běhá. Ne, tam musíš přijít za scénáristou a říct nějak, ta moje postava musí nějak zmizet, ne? No, teď to takhle, to tak zmizí. A ty jsi zmizel, a takhle to tam je, že prostě najednou třeba to se stalo mému kolegovi, který taky ani nevěděl, že končí. A přišla za ním kolegyně v divadle a říkala, no my včera jsme točili tu scénu, že máš kufry jako v předsíni a ptal se někdo, je, čí jsou to kufry, to jsou kufry mýho manžela, kam jede, odjíždí na 20 let někam do Mozambiku. No a takhle se dozvěděl, že už skončil v seriálu, ani to nevěděl. Takže volal do banky kvůli hypotéce, že jo, co s tím, a nějak to musel vyřešit, chudák, no. A ty jsi skončil jak? Já nevím, já to nevím, já na to nekoukal, takže to nevím. Že ty nevíš, jak tvoje seriálová postava skončila? Já mám pocit, že mi řekli, že budu jako v nemocnici na méně úvazek a já jsem hrdě řekl, že nechci, tak jsem jako odešel. No. No taky být scénář, ale můžu se tam jako vrátit teoreticky tím pádem, že jo? No jistě, jako na plný úvazek. No, můžu dát. Hrdě se tam vrátím, až mi zavolají z banky, že? Že hypotéka je ohrožení. Pane písařík, my si jdeme k vám bydlet teď, protože jste, tak takhle. Ty jsi říkal, že jsi přes ten zevnějšek, já jsem se dočetl, že jsi založil módní butik. Jo. Módní butik Czech Losers. Czech Losers, no, módní značka. Což je dobrá značka jako na úspěch. No já to mám na sobě, hele, já jsem. To je loser? No to je loser, tady mám takovýhle knoflíky, to jsem jako navrhoval, ono se z toho páře, protože to je všechno narychlo takový. Ale... Čiže to jsi navrhnul? To jsem neho vymyslel, ono to není moc co vymyslel. Ale předvádíš taky? Nepředvádím, ale musel jsem, já to jakože fotím.
ty modelky, to... víš, mě to baví. Ty fotíš nebo... Já fotím, já mám foťák, tři objektivy, používám jenom jeden, protože ty další dva to, na to nejdou, ale když to vybalím, tak to vypadá, že jo. Mám stavební světla z Bauhausu, jedno stalo 500 korun i ze stojanem. Přesto prdnu nějakou fólii a ono ti to nasvítí, člověče. Takže to, no a teď máme novou kolekci a já to dělám se Švadlenkou Petrou Kluzákou, mladá holka, strašně šikovná, má vkus, umí to a já zase nemám vkus a neumím to, takže se výborně doplňuje. Čili jste se dali dohromady, to... Já nejsem jenom představit, že přijdu za modní návrhářkou, řeknu, hele, vůbec nemám vkus, ona... pojďme šít. Přes divadlo, ona šila pro divadlo naše. Kostýmy. No a chtěla něco nafotit, jak jsem říkal, hele, já ti to nafotím, když to nevíde, tak to nevíde, když to vyjde, jak to vyjde, tak jsem to nafotil a pak jsem říkal, hele, když šiješ, mě nebaví nakupovat, něco mi neumí, ušijí na mě prostě. No a tak jsem říkal, a co kdybychom vymysleli značku? A mám obrovskou svobodu, jak tomu nerozumím, víš? Já můžu vymyslet vlastně cokoliv, jo. To je prostě báječný. To, jak jsi říkala, že když neznáš tu muziku, tak pak můžeš něco jako vytvořit. A já tak podvědomě selsky jí říkám věci, které ona říká, že by jí třeba nenapadly. Víš, kešlum, no to musíš dát o centimetr dál, to je jasný, to se ti bude ohrnovat. Tak na mě kouká jak na blázna. A fakt to jako funguje. A teď máme novou kolekci, teď to jdu fotit příští středu. Mm-hmm. A teď to vyjede, že jo, takže www.cluzers.cz a budou to parádní věci. A furt se držíme jakože dobrý ceny, protože chceme být jako pro lidi, že? To je pánská, dámská móda všechno? Oboje, pánská, pro děti dámská, a tak. Už jenom na hezký lidi. Jenom na hezký lidi? No ne. Tak ale ty můžeš hezky napotit, ne? Takže... Máš ty tři objektivy. No. Takže takhle, tak to doporučuji. A prodáváte, jako tam, když přijde ošklivý člověk, tak ne? No, ono je to zatím přes internet, takže ono mu to projde ještě. Jo, zatím jo. To projde, ale budou potom kamenný obchody. Ale až bude kamenný krám, tak tam, promiňte, vy bohužel ne. Tak když si chceš koupit Ferrari, tak taky musíš zjistit, jestli jako máš na to prachy. Taky to neprodají každý. Ne, hlavně ty prachy máš. Že přijdeš a ne, vy byste nám nedělal dobrou reklamu. Vy ne, takhle my to budeme mít. Vy jo. Jíkec. Ty ne. Prosím tě, jak to tak vypadá, když oslovuješ, když jdeš takhle někde v tom hypermarketu, vidíš model? Já neoslovuju nikoho, já se stydím oslovat, já jsem posílač, já posílám lidi. Řekni, že se mi líbí. Třeba, no, já jsem takhle, já jsem zbabělec, já vůbec neoslovím. A nebo mám, no. No. A to, no, na Stodolní, to bylo rychlý. Jo, já tam se neposílal. Tam mě poslal kamarád, my jsme se seznámili, takže prostě já jsem stál a kolega viděl holku na baru, vzal mě za krk, hodil mě k ní, říkal, jak se jmenuješ? Ona, Míša. Míšo, to je Martin, tvůj kluk, Martine, to je Míša, tvoje holka a odešel. No, a tak to vzniklo. Já bych sám bych to nedokázal.